vlastně hledám jim vás, jmenuji mi Nejkel a jsme tady u čtvrté mapy. Tehdy dům, tak jdeme na to pořádně, tady rozstřílíme, já nečas tady jak jste zapobírovat nějakýma karabinama, tak tady rozstřílíme hošánky. Pojďte. Jen si pojďte. No. Tak. Pojď, hoku, pojď, máš tam impy, tak pojď. O, impové další. Ty krásu, kolik se tady bere. Teď tam nemělo být tolik. Všechno vás tam nemělo být tolik. Takže je vás tam tolik. Že vás tam tolik ani nemělo být. Tak, jeden zombie guy. Proběhnu, tak... Holy shit, holy shit. Padni. Padni, kamaráde, padni. Pojď, pojď mi, pojď. Pojď otestovat moji motorovku, pojď. Co ani říkáš, ne? Co ani říkáš, pěkná, ne? Já pěkně mám brochu, tak. Konečně. Jsem selek. Že co se vůbec stalo, že musím pojít na broku. Tak. Tak, očištěno, tak pozbíráme hezky, krásně, tohle se nám hodí, samozřejmě armor. Ano, ano. Tak, jo, tak pokračujem tady, tak pojď. Zombie guy. Kluci, kluci, moc vás tady není. Kdy byste nedostali takový zboží, kluci. To mi nedělejte. Tady bude víc nějak, tady bude pobude nějaká cesta, že jo, tak. Jo, ha, to mě vede jenom sem, tak já to zkusím sem hned zprobnout. Holy shit, pojď. Padni už. To. Náboj do raketometu, super. A máme tež nějaký ten armor. Pozbíráme. Tady to je past úplná, protože... No, co jsem říkal, past. Prvotřídní past, tam je ten... Fucking hell. Já s ním nemůžu dostat. Proběhnout, vykrvácet, jasně. Jeď nahoru. Ty vole, těch, nevím, tam jich je. Tam jich je. Tak padněte už. Tyhle, kolik jich tady je. Ještě udělám tohle, tady popadám rotačák. Tak. Tudy. Tady jsem byl, takže já musím hledat jinou cestu. Tady jsem taky byl. Takže to znamená, že půjdeme tudy. Tudy má. To je blbec, on sám odstřelí sám. Hej, pojď. No hej, odkaď. Ko, to bylo odkaď jako. Jo to ty, jo. Pojď. Dobrý. Hej. Hej kamaráde, utočí do za to se dělá. Vysoce nepre... Já nepreferuji, aby někdo mi utočil do zad. A nějaký pinky mi nebude utočil, nebo jak se jmenou. Takže jsem mi říkal, jo, prase. Pepína. Všichni mrtví? Super. Fuj, hákač, tak to ne. Fuj, shit. Padněte. Padněte. Bude to hodně, co po vás chci. Jste padnuli. Jste blbý. Tak.
Asi nevidím ani na ten, asi nevidím vůbec na zbraní, co mám equipnutou, ale budu věřit tomu, že to je brokovnice. No, je to broka. Jasně, tak, pojď. Jak hraju to na šipkách, kdyby to někoho zajímalo. Jasně, noob. Very exactly noob. Tak. Uva, stealth mission, ne? Jo, to by bylo docela dobrý nápad, ta udělat stealth mission v Doomovi. To jsem někde čet, pak dokonce prej byla v plánu. I do Wolfenstein 3D byla v plánu stealth mission, ale z té prýze se sešlo, tak nevím, co je na tom pravdy. Asi byla nějaká v plánu a sešlo z ní. Nikdo nemohl proč. No prčíci, jsem mrtvej. Tak nic. Aspoň víme kam chodí, tak a ne. Padni tak. No jsme skoro tam byli, no, už jsme skoro byli, takže jako, blížíme se. Podni. Tady ty mám lasy tady sejmout, tak. Sem pošlete ty svý ohníky, ježiš, tak pošlo blízko. Jako mám tady Duma dvojku, když tak bych to zkusit, ale mám v plánu zkusit pak ještě něco jiného, jako dát trošku, bych nehrál jenom střílečky, ale dát na ty něco, nějaký odlehčení, třeba plošinovku, mám už jednu roztočenou, tak možná už jsem ji už hodil jako takový menší teaser na YouTube. Pojď. Pojď. Hezky přes čísla se to mění, tak teď je to přesně old school. Třeba štve, že nemůžu získat v originálním Doomovi, že nemůžu získat ty jejich pušky, co mají oni. To by bylo něco, no. To by bylo něco lepšího hnedka. To by bylo jiný rodeo. Pojď. Ten si vypotřeboval zbytečně dvě náboje, ale dobrý, dvě rakety, úplně zbytečně, ale já si je doplním někde, tak snad teda budu moct se doplnit. Holy shit, není tady někdo? Ne. Čeky briky, ne? Nět briky, nět čeky briky? Nět čeky briky, tak. To oběhneme, tak. Co ty tady na mě zdravíš? Jak bys byl z Kauflandu, kamaráde? O ne, Kaufland, ne Kaufland, zavřeno. Zavřeno. Hopla, hop. Ela, hop. Skočíme sem. Nahoru, prosím. Jo, to jsem nechtěl, já jsem chtěl jít tudy. Ale je paraparu, běžíme. Dobrý, tady popadám raketu, to je to hlavní a jo, možná mi to půjde. No. To proč, no tak ne. Když budu takhle strajfovat, tak bych měl být rychlejší. Teď nahoru, prosím. Já to tam teď takhle zkusím nějak vystřílet sofistikovanějc. No, tak tím, že to vyhlákám ven, jsem nemyslel, jako to vystřílím sofistikovanějc. Ale budíš. Thank you.
Někde něco ještě? Jo. Počkej, kulomet, kulomet. Když ten už asi mám plný, co? 40, jo, 40 kulomet, dobře. Pojďte! Rudy, já vás tady do smetána sraču. Pojďte si pro mě. Já už si prvá. Jo no. Myslím, mě, že nemám CRTčku monitor, to by bylo teprve retro. Dělej, udolej ho, dělej. Dobrý, tohle mi vyšlo. Tak, co tady? Já tě tady dostřelím, kamaráde. Bum. Hello, dear. Nothing here. Is something here? Somebody there? Someone there? Huh? We're living country. Huh? Think. Bang. Oh shit. On don't bang. On don't want bang. There's a real hapcat in the front of me. Who? Nope. Nope. 40 HP, já jsem v prdeli. We are lost now. We are lost now. No, to bude prd. Stopy. Tohle typ, ale oni fakt na mě výbafnou, já to ani nevidím přes ten mobil, co tady mám opřenej. Takže jako docela šok to je pro mě. Nazdar. Nazdar ti říkám, vole. Ratatatata, ratatata, kurva, ratatata. Nikdo? Vážně už nikdo? Musím dát srandu, bo slabý. Jsem čekal větší tu, čekal větší bolest. Aspoň něco tady je. Kostel není to nějaký safe? No teda jako secret, teda? No. Tak. Jak Wolfenstein bych tady snad mohl rozjet, pokud rozjedu vlak, tak bych mohl rozjet i Wolfenstein. Pojď. Nějak tady teda hraju přes emulátor, ale to každopádně nic nemění na tom, že to hraju teda ne přes emulátor, hraju to přes nějaký port na Linuxy, ale to nemění nic na tom, že tady mám i DOSBox. Kdybyste chtěli prostě lepší prostě tu Rozboxový zážitek, klidně si řekněte, já to udělám pak. Pro Rozbox, není problém. Tak, už padni. Tak, hodnej. Hodná potvůrka. Jak se rozprsknou, to je vždycky tak nejlepší. Já mám 44 HP. Mám to risknout? Do prdele. Dobrý, jsem mi vloku, pěkně jsem tady vloku chcel, tak. Takhle se to má dělat, kamarádi, takhle. Je prostě body objedete. Ještě mám jakých 100 nabrů. Tak co, riskám to tam, problém to tam, tak pojďte. Uši, pojďte. Není. Chci se vám odprask sám. Já si to neumím představit na Nightmare nebo na podobný. Na podobný, jako fakt si to neumím představit. Nejumpnem to? Škoda. By byla sraná, kdybych tomu jumpnout prostě. Tak jo, takže tady jsme teda byli. To znamená, že půjdeme do jiných těch. Tam nechoď, kamaráde.
Což znamená, že asi budeme tudy, protože to je jediné místo, to, které by napadalo tak logicky, kudy bych asi mohl jít. Hej. Press the button. Tak, šup nahoru a jdem. Tak. No, to ne. Tady jsme teprve přišli, takže počkal jsem se na mapu. Na mapu, tak. To znamená, že já to tady několik musím obejít. Aha. Jo, takže já budu muset takhle. Jo. Jo, tady to možná v Doomovi prvním ještě ani nebylo, nebo bylo? Jo, mapa vlastně v něm byla, v něm první Doomový mapa. Ale takováhle byla nějaká jenom fakt z čárek a s černým pozadím, že jo? Nějaký barevný čárky a černý pozadí. Do prdele, zhebni! No do prčí, si musím pamatovat cestu, protože já nemůžu se koukat. Jo, tady to je! Bezva, jsem tady. Jako fakt, tohle je, jako už chápu, proč to dřív bylo brané jako creepy, protože ono to je, ono už i teď je to, ono, i teď je to creepy hra. Jak prase. Není tam Pinky? No tady čas bývá, tak jako teď já nevím, počkat. Ale já jsem myslel všechny secrety, nebo ne, jeden secret mám, ale mám všechny nepřátele, tak aspoň všechny nepřátele, no. Jo, tak doufám, že se vám tady ten video, tady ten díl líbil. Pokud ano, zanechte like, komentář a adios. A ještě jsem chtěl říct teda na závěr, že tento díl opravdu si vděčím podpory, kterou mám od Retro Games, nebo Retro Her, teda pardon, Retro.cz. Opravdu si vděčím po jejich podpory a koukněte určitě na jejich kanál. Tak, adios.